Zdravím, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa a toto video bude pojednávat o tom, co mám v inventáři, kolik jsem utratil a proč jsem bezdomovec. Vrhneme se hned na to, začneme jak mraky. První, co vám ukážu asi, je tady pecka, co mám. Samolepky smradlavý, mám jich milion. Teď stojí 5 000 euro, nebo jsem nejlepší to investor a daj se lepit všude a jak chceš, díky. Pak tady máme nějaký suvenýry smradlavý, to jsou hovna úplně. Tohle je. K tomu mám příběh, dámy a pánové. Když vyšla CS2, tak tyhle samolepky z 2020 Rio vypadaly líp a já jsem si koupil za 100 000 euro tenhle bizon a teď to vypadá jak hovno. Takže smrad úplně, díky. Pak tu máme nějaký crafty na AK-47 Safari Mesh jak na lidích. Pak tady Berlin 2019, Astralisy úplně, doufám, že se tak jmenuje ten tým spocený, já myslím, že jo. Pak jsem si tady koupil asi za 20 centů na buffu Virtus Pro, tady to je holo, to je celkem cool, dobrý AKčko reálně. Pak tady jsou nějaký hovňousky, tenhle White Lotus jsem otevřel včera, díky nějaký samolepky spocený. Tady jsou nějaký hovínka, to nestojí za řeš, to všechno prodám. Tohle tlak 0,09 float, nádhera, 4x holo, no jsem nejbohatší youtuber na světě. Vy, CS-koví, nemáte nic proti mně, teda uklidně se. Stalo mě tohle asi 8 euro, celkem hezký Guardian USP. Pak tady mám nějaký samolepky, investiční 10 euro každá stojí, bam bam bang, tohle jsou hovňousci. Dámy a pánové. Tuhle jsem včera otevřel, M4 Spider Lily, smrad za pár euro, nedá se nic, tady pak hovínka. Tuhle AWP exoskeleton se mi líbí, celkem je to Battlescare 0,8, no tlak úplně, celkem v pohodě, stojí 3 euro, asi nic moc. Tenhle craft jsem vyráběl já. Dvakrát holo, dvakrát glitter a vypadá to nejhůř. Takže je na prodej, anebo ho dám do giveaway. Je to do giveaway. Napiš do komentářů. Chci vyhrát AK-47 Slate a já si někoho z vás vyberu a dám mu to. Přísahám, nejsem podělávač, fakt. Tohle AKčko někdo vyhraje, craftil jsem ho sám, díky, čau. Pak tu máme nějaký hovínka, tohle mi včera spadlo taky. Asi Velvorn, to je smrad, nebo minimalware. Field testy, díky. Pak tu máme tuhle M4. Ještě za dob, kdy crafty se nedaly dát jak chceš, ale tahle samolepka Cloud9, to je bomba úplná. Celkem dobrá M4, to si asi budu nechávat 5 hodin, nedá se nic. Tahle M4 tam mi padla včera, tu asi prodáme. Číňanské znaky. Nic special. Tohle jsem craftil jak mraky. Je tady Erection Fap, jakože máš Erection a Fapuješ, rozumíš? A bylo to ještě za dob, kdy samolepky se nedaly dát jak chtějí, takže AKčko úplně na hovno, může to být stokrát hezčí, takže výkřik z minulosti takovej, no co máš dělat. Další, dámy a pánové, co tu máme? Parisku, Wildfire, Phoenix, to je z roku 2000-14, já jsem to hrál už 10 let to hru, nebo 50 možná. Pak tady je Vanguardka, Breakout, tohle nějaký smrad. Pak tady nějaký hovňousy a jdeme do Zlatého hřebu. Tohle jsem včera otevřel. Zapomněl jsem tady na to AKčko. Je to 6x1 pattern, samozřejmě. Teda skoro. AK Kejzarenet Minimalware 0,11. Samolepka Navi a Tier 3 pattern nějaký, ale líbí se mi ranec, protože 6x1 je přesně takhle modrej. A tady má ten Scar. A tohle je modrý takhle, akorát má takhle ty. Pojmenoval bych to Fake 6x1 Flame Pattern, díky. Parádní AKčko, stojí asi 250 eury. A teď jde hrot. Je to můj Talon Knife Factory New. Face 1 Dopplerka. Tohle je Playside. Hodně červená, nádhera úplně 0,01. Nejčervenější Talon Doppler Face 1, který jsem kdy viděl, můžeš se podívat na buff, nevidíš tam červenější nikdy na playsite, děkuji. Parádička úplná, stojí 850 eur cca. A můj poslední item, který mám,
M9 Bayonet, Dopplerka Phase 4 Factory New 0,0090, takže parádní float. Černá je tam jenom takhle ve prostřed trošku, takže taky hodně modrej, celkem svěží nožíček, paráda úplná. Tenhle nožík stojí kolem 1100 euro cca. Paráda jak na náměstích. No to je můj inventář, dámy a pánové. Doufám, že jsem boháč nebo bezďák. No jsem bezďák. Většinu z toho jsem vytočil. No vytočil jsem všechno, nic jsem nekoupil za real, takže jsem totální bezdomovec. A kdo by chtěl vyhrát, dámy a pánové, tohle AKčko, ještě jednou napíšu do komentáře to, co jsem řekl předtím, už jsem to zapomněl. Děkuji všem. Dej odběr, lajky, bang. Čau, čau.